Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska tady vám ukážu různé tipy a triky, jak se zlepšit ve Fortniteu. Jak už jste si mohli všimnout, tak tady vám ukazuju mapu, která je dobrá na edity, free build 1v1 a taky aim. Můžete tady vidět kód, když tak ho budete mít dole v popisku. Hraje to celkem i hodně lidí. Takže dáme si private hezky a dáme play. Jak jsem říkal, prostě tady 1v1, aim, edit, pies a free build. Jak už jste se mohli všimnout, tak tuhle hru už jsem hrál někdy. Nejdřív být váma, tak si jdu do aim. Welcome to the aim section. Skočím si tady do guns. A beru si zbraně, to vlastně. Prostě, že vám to vlastně, že tady máte čas 3, 2, 1 a prostě jdete a stříte. Teď úplně tady nebudu dělat, ale prostě stříte. Jo. A vlastně můžete se tady různě namodovat headshoty, jo, reset, barva, nějaký zvuk, tady můžete mít, no, bariéra, nevím, prostě nějaký sound, zvuk, jo, vlastně máte tady hodně možností, jakože hodně, a tady máte i ten free build, jo, vlastně, jo, je to tady, šel bych to tady rovnou do free buildu, kde to máte vlastně větší, něco malinko, a máte tady dokonce i zbraně, vlastně, ten ten vylepšovací to zařízení a potom edity vám doporučuji. Welcome to the edit section. Edit up, vlastně takové. Edit up, nevím, úplně nedoporučuji, jako vlastně nejdřív byste si měli vlastně potrénovat tohle. Šup. Vlastně třeba na double edit zkoušet se to boom vlastně vždycky a šup. A potom, jak se naučíte double, tak vlastně přejdete na tohle je vlastně taky takovýhle double edit. A potom vlastně už máte ten triple, vlastně abyste si zvykli i na tohle. Jo, a vždycky vlastně tohle editujte jenom tak na tom malinkým, jakože vlastně místo toho abyste dělali takhle, tak vlastně udělejte jako druhý, takže nejvíc vám asi doporučuji dělat edity, aim si tady trénujte, pies, ano, tohle pies. To úplně nedoporučuji, protože vlastně, že vlastně vy si tady sami musíte postavit a potom taky si musíte. Jo, a je to taky, jak se slova trefil, halo? No, úplně vám to nedoporučuji dělat tenhle pies a radši bejt vám tak, bych si dělal ty edity nebo ten aim. A nebo bych šel prostě do free buildu, kde bych si vlastně šel stavět, kde potom máte vlastně taky build speed. Jo, boom. Prostě když si můžete nastavit, potom byste se, jo, vlastně, a potom vy jste úplně rychlejší, prostě rychlejší stav. Aim, takže jako nejlepší jsou edit, potom aim a free build. Tyhle tři si tady zkoušejte. A pokud se pohlete nějakého svého kamaráda, tak si třeba dejte 1v1 a taky vám doporučuji si dávat 1v1 proti spíš lepším hráčům. Potom vždycky si vlastně uvědomte ty vaše chyby. Vždycky si uvědomte ty vaše chyby. Vlastně vždycky třeba to nějakou prostě nahrajte. Potom se třeba na to koukněte, nebo si to prostě nahrajte do svým mysli prostě. To je na vás, ale prostě potom uvědomte si ty chyby, jak jste to měli zahrát. Jo. A vlastně potom
když tohle budete dělat, tak vlastně vy potom z těch chyb se vlastně už ponaučíte. A už je třeba nebudete dělat. Ale taky samozřejmě možná, že to budete dělat. A jestli jsou to taky hodně dobrý XPčka. Už hodně dobrý. Jo, tohle free build mám úplně nervoz, protože vlastně to okolí je takový, že vás celkem mata. Třeba za mě je lepší už jít fakt do toho free buildu. Jo, a prostě potom pozvěte si třeba nějakýho kámoše, který je fakt lepší a dejte si s ním 1v1 klidně na nějaký jiný mapě. Jo, to je už na vás, ale fakt pokud jste prostě solo hráči, prostě třeba ještě nemáte kamarády moc, nebo máte třeba spolužáky, ale který třeba nehrajou prostě konko, jo, prostě nebo třeba nemůžou hrát, prostě, tak potom, a nebo vám říkají prostě, že jste špatný, neberte si to osobně prostě, třeba najděte si nějaký kamarády na jiných mapách, na různých mapách. Není jeden kamarád, jich hodně. Na světě je 11 miliard lidí. Světě tam je 11 miliard, to je 11 miliard, to je strašně hodně. Jo, a nastavení, jestli jsem to už tohle videu nezmínila, úplně nevím, za mě ne. Nastavení je strašně jedna z nejdůležitějších věcí. Což znamená nastavení. Senzitivita. Neznamená to, že se kouknete třeba na Alkana. Ok, kouknete se, ale senzitivitu podle něj nenastavujte. Každý má úplně svoje priorita. Úplně jinou než prostě jinak, prostě vidíte, prostě a prostě tu než třeba vy, než Alka, než my. Takže neznamená to, že když si dáte stejnou senzitivitu, tak je nějaký dobrý hráč, že budete taky dobrý. Není to tak. Tohle by bylo asi pro tohle video všechno. A doufám, že tady zanecháte like, odběr a vidíme se u dalšího videa.